Velkou událostí v organizační otázce středočeské dopravy jsou bez pochyby v minulých letech proběhla výběrová řízení na příměstské autobusové linky PIT. V rámci této akce bylo ve veřejných soutěžích nabídnuto celkem 35 oblastí, všem dopravcům bez rozdílu. Účastnili se jak stávající dopravci, tak dopravci z jiných oblastí, taktéž dosavadní subdodavatelé nebo zatím v PIDu neznámé firmy. Výsledkem je vítězství 14 různých společností, které jsou připraveny od prosince letošního roku zajistit provoz na většině linek v celém středočeském kraji. Vše vypadalo krásně a poctivě, dokud jsme nenarazili na několik nevysvětlitelných výjimek. A asi už jste si přečetli v názvu videa, jak to celé skončí. Při podrobném pohledu na soutěže člověka jistě zarazí, že byla malá část výkonů ze soutěží vyjmuta a bude zadána napřímo. Jak otevřeně uvádí IDSK. Na základě přepravních a geografických potřeb rozdělení jednotlivých souborů linek bude s některými malými dopravci uzavřena smlouva o veřejných službách v přepravě cestujících takzvaným přímým zadáním. Zákon toto počínání skutečně umožňuje a dává to smysl. Malí dopravci často nejsou schopni účasti ve velkých soutěžích, protože nemají desítky vozidel, ale přesto jsou schopni levně, efektivně a spolehlivě zajistit dopravu přímo v oblastech jejich působnosti. Díky tomuto zákonu tak dostávají taktéž příležitost se do PIDu zapojit. Jak opět říká citace IDSK. Jedná se například o dopravce Kokořínský sok na Kokořínsku, Pol Kladno a autodoprava Lamer na Kladensku. Tito tři dopravci jsou skutečně dobrým příkladem malých lokálních podniků, kteří si takové zvýhodnění mohou zasloužit. Co už ovšem oficiální materiály nezmiňují. Přímé zadání podle stejného zákona dalším dvěma společnostem, kde už se lokálností a velikostí tak dobře argumentovat nedá. Jak z návrhu na jízdní řády vyplývá, na některých linkách vyjmutých z výběrových řízení vyjedou též společnosti AD Střední Čechy a Ekoservis Transpeed. Žádná z nich dosud v PIDu ani okolí nijak nefigurovala. Tak si je proklepneme. AD Střední Čechy SRO. Založena v roce 2020. 100% podíl vlastní Miroslav Dvořák. Shodou okolností člen dozorčí rady ČSAD Střední Čechy AS. Jednatel Miloslav Studenovský. Shodou okolností koncový vlastník ČSAD Střední Čechy AS. Sídlo společnosti v přívozu 3951 Mělník. Shodou okolností uvnitř areálu provozovny Mělník společnosti ČSAD Střední Čechy AS. Majitel nemovitosti Servis dopravní techniky AS se stejnou vlastnickou strukturou jako ČSAD Střední Čechy AS. Název AD Střední Čechy? Podobnost jistě náhodná. Ekoservis Transpeed AS. No, to je jak přes kopírák z AD Střední Čechy. Až na to, že je založená v roce 1990 a v předmětu podnikání ani nemá silniční motorovou dopravu. Když tam nemá silniční motorovou dopravu, tak třeba nebude jezdit po silnici, nebo bude jezdit bez motoru, co já vím. Když si to shrneme, majetková či personální propojení s ČSAD Střední Čechy jsou zřejmá. Zeptali jsme se proto i středočeského kraje, zda si je těchto propojení vědom. Radní pro dopravu Petr Borecký písemně odpovídá. Legislativa v podobě nařízení Evropské unie, respektive zákona o veřejných službách v přepravě cestujících, stanovují přesné podmínky pro možnost přímých zadání zakázek autobusovým dopravcům a podle nich bylo postupováno. Nejprve se můžeme zamyslet, zda dává toto vydělení linek ze soutěží dopravně technologický smysl. Nutno uznat, že se jedná o linky jistým způsobem specifické. AD Střední Čechy přebírá linky 375 a 377 v oblasti Kostelce nad Labem, u kterých se brzy uvažuje o nasazení elektrobusů či jiné formy ekologičtější dopravy. 370 pro Ekoservis Transpeed je linkou, která má nejistou dobu trvání provozu, protože se v její trase uvažuje o stavbě tramvaje. V případě takovýchto linek tedy dává smysl jejich vyjmutí z klasických soutěží na 10 let, protože jejich budoucnost nejistá. Jenže tato skutečnost přece není žádnou překážkou ke klasické soutěži, kde by byl například povolen vyšší věk autobusu nebo sníženy standardy úměrně kratší době trvání zakázky. Stejně tak požadavek na elektrobusy není nic, co by byl problém do podmínek soutěže zanést. Možná by právě o takový svazek v malé hodnotě měl zájem některý ze skutečně malých dopravců, který se jinak do veřejné objednávky nemá šanci dostat.
rozhodně se nejedná o důvod k přímému zadání dopravci s podezřelou provázaností s ČSAD Střední Čechy, jedním z největších dopravců v PIDu. Zeptali jsme se proto radního pro dopravu, zda byl zjišťován i zájem jiných dopravců. Odpověď byla negativní. Jedná se o pokračování stávajících dopravců, kteří provozují linky spjaté s budovanou novou dopravní infrastrukturou. Přímé zadání těmto dopravcům snižuje cenu dopravního výkonu oproti dopravcům, kteří by byli nuceni pořizovat na relativně krátkou a dnes obtížně specifikovatelnou dobu nový vozový park. A co k tomu? On ten první balíček pro AD Střední Čechy a linky 375 a 377 byl i přes toto všechno uzavřen na 10 let. Co k tomu dodat? Počínání Středočeského kraje je tak racionálně nepochopitelné. Co je ale možná ještě horší, je právní výklad takového jednání. Podle Evropské směrnice o veřejných službách v přepravě cestujících, na kterou se IDSK odvolává, je dovoleno uzavírat smlouvy na silniční dopravu přímým zadáním, pokud se jedná o výkony do 300 000 km, či do 25 milionů korun ročně. Například linka 375 ovšem počítá s rozsahem 710 000 km za rok. Při odhadované ceně 34 korun na kilometr by takový výkon odpovídal 24 milionům korun ročně. Po přičtení linky 377, na které budou výkony podobné, tedy cca 50 milionů ročně. Tyto hodnoty limitům evropské směrnice rozhodně neodpovídají. Nutno uznat, že pro některé případy směrnice pamatuje na výjimku. V případě smlouvy uzavřené přímo s malým nebo středním podnikem, který provozuje maximálně 23 silničních vozidel, mohou být tyto prahy navýšeny na dvojnásobek. Za takových okolností bychom se skutečně mohli dostat k číslům, které téměř odpovídají objednávce zmíněného svazku. Ovšem, muselo by se jednat o malého či středního podnikatele. A odpověď na tuto otázku uznáme například z kauzy Čapí hnízdo. Jak říká uživatelská příručka k definici malých a středních podniků z doporučení Evropské komise. V případě, že vztah tohoto druhu vzniká prostřednictvím vlastnictví jedné či více fyzických osob, se dotyčné podniky považují za propojené, působí-li na stejném trhu nebo na sousedních trzích. Právní pohled Středočeského kraje je nicméně jiný. Dopravci Ecoservice byl provoz linky 370 přidělen s ohledem na výsledky výběrového řízení v oblasti Zdibska. Pokud by tuto oblast vyhrál jiný dopravce, byl by postup shodný, tedy primárně by byl osloven vítězný dopravce v oblasti. Jak se opakovaně radní pro dopravu vyjádřil? Přímé zadání je dle jejich názoru v souladu s legislativou, a to i přes přiznání, že se jedná o účelově vyčleněný podnik z velkého podniku. Situace je tedy vlastně taková, že kraj či IDSK propojení společností nijak netají a považují ho za správné. A my nejsme soudci, abychom mohli rozhodnout, jestli se skutečně jedná o účelové obcházení zákona, jak by z evropské směrnice a dalších okolností vyplývalo, nebo jestli se jedná o postup v souladu se zákonem. Ale jako novináři můžeme aspoň na podezřelé chování upozorňovat a zkoumat dostupné zdroje. A tak si ten nejzajímavější zdroj dáme nakonec. Zápis z jednání řídící rady společného IDS 19. března 2021, kde nacházíme následující prohlášení ředitele Ropidu. Tématu vytvoření firmy AD Střední Čechy Petr Tomčík uvedl, že tato společnost byla vytvořena proto, že původní dopravce ČSAD Střední Čechy nesplňuje podmínky pro přidělení přímého zadání malému dopravci do 23 autobusů. Na námitku Ondřeje Kališe, zda tento postup nepovažuje za porušení zákona, uvedl pan Tomčík jako příklad vytvoření společnosti Martin Uher Bus, která bude provozovat vodíkové autobusy v oblasti Mníšecka, a vyzval Ondřeje Kališe k podání trestního oznámení. Endere, to ti tohle fakt řekl do očí? Jo. Co s tím budeme dělat? Tak udáme to trestního oznámení? No asi jo, no. Tak jdem?